Jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co pak budeme rýsovat? Narýsujte úsečku AB tak, aby platilo délka úsečky AB rovná se 7 cm a najděte střed C této úsečky. Zapište schodné úsečky. Náčrtek, abych si uvědomil, co mám rýsovat? Takže úsečka AB, je to náčrtek, která má měřit 7 cm, a já mám najít střed této úsečky. Co to je střed? To je bod, který je stejně vzdálen od jednoho i od druhého krajního bodu, to znamená, že náže, délka úsečky. AC se musí rovnat délce úsečky CB. Jak to mám udělat? Já už si vzpomínám pomocí kružítka. V minulém videu jsme to probírali. Tak, jdeme na to. Začneme tou úsečkou. Tak, krajní bod A. A délka úsečky má být 7 cm. Takže 0 u A, u bodu A a u sedmičky kousek a to tam doděláme. Výborně. Označíme krajní bod a pravítko dáme zatím trošku stranou. Tak, ten střed, to bude někde tady. Tím kružítkem, že jo? Takže vezmu si kružítko, zabodnu do bodu A a jestli si dobře pamatuju, tak v tom postupu bylo, že poloměr kružnice, kterou mám obsat, musí být větší než je polovina. Takže když odhaduji, odhaduji tady polovinu, tak to roztáhnu takhle a narýsuji kružnici se středem A a teďka nehnu s tím kružítkem, zapíchnu do bodu B a narýsuji ještě jednu kružnici. Takže teď si je pojmenujeme. Takže toto je kružnice K se středem A a má stejný poloměr jako kružnice S se středem B. A co tady vzniklo? Dva body. Protnutím těch dvou kružnic Bod K a bod L. A ty jsou pro nás nyní velice důležité. Tak, podařilo se mi vzít pravítko, a já tyto dva body, těmito dvěma body povedu přímku, která protne tu úsečku. Tak. Výborně. V bodě C. A to by měl být ten střed. Tak, je to střed? Není to střed? Zkusíme se přesvědčit přeměřením. Tak, AC 3 cm, tak, takhle 5 mm, CB 3 cm, 5 mm. Super. Čili do zápisu podařilo se mi, narýsovat úsečku AC, jejíž délka rovná se délce úsečky CB, ale zapište schodné úsečky, já to mám zapsat jako schodné úsečky, čili úsečka AC je schodná s úsečkou CB. Narýsoval jsem za pomocí kružítka střed úsečky. Dalo to práci, ale stálo to za to. Zkuste si to taky.